Zdraví vás, Pelichaná kočičanda Mikeš, Uhry Gvent. Dnes v tomhle trošku kratším videu bychom se podívali na takový menší rozbor karet, všech karet, které se používají a které se používají méně. Takže samozřejmě vycházím ze svých zkušeností a to, co vidím na bojišti. Začneme hezky neutrálníma kartama. Máme tady Ragnarok, který vytvoří samozřejmě veškerý počasí, tedy mráz, mlhu a déšť. Tahle karta je dost používaná, hlavně na straně samozřejmě monster. A pokud vedete, vyhrajete první kolo a použijete ji hned na začátku druhého a vlastně protivník nemá First Light, tedy rušič počasí, tak de facto nedokážete vytvořit žádnou řadu, protože vám to hnedka spadne na jeden bod. Další karta, výměna, stříbrná, vymění dvě karty a potom trpev vyhodíte dvě karty. Teda nejdřív dostanete dvě karty, pak vyhodíte dvě karty, což se docela dobře hodí. Ta cena 800 skrepů, 800 šrotů, jak jsem se dal konečně do překladače, tak skrep je šrot. Nicméně asi budu spíš říkat skrep. Takže jedna z nejhranějších karet, obzvlášť třeba pro monstra, který v těch základních kartách nemají moc výměných karet, snad krom avalače. Další decoy, jedna z nejhranějších karet vůbec, prostě užitečná stříbrná karta. Počaso karty jako Marigold's Hailstorm, Skellige Storm, rozhodně hrané karty, opět pro narušení protivníkovic, strategie, síly karet, monstra jich hrajou dost často, ale ne monstra, Skojatel jsem viděl, Skotail, furt si to pletu. Tidelets, Stemmelfort Tremors, to je taky dobrý jméno. Byla použitelná vlastně dřív s Haraldem, Remove to Strange from all, takže odstraní dvě síly na obou stranách bojiště, jo? Dřív to bylo, že jenom u protivníka. Byla docela použitelná s Haraldem, to za A, a byla použitelná s Warcry. Ale momentálně jako nevidím, jako 14 dnů jsem ji třeba nevěděl, že by někdo zahrál, popravdě. Takže se moc nehraje. Dimeritová bomba, docela zajímavý počin, určitě se vždycky hodí mít, protože vyresetuje veškerý efekty lektvarů a rohů. Další počasokarta, která vytvoří mráz a mlhu, to samý, co jsme si říkali tam u těch předešlých dvou. Tohle je asi nejhranější karta, každý ji chce mít. Prostě v každém balíčku najde uplatnění, si myslím. Určitě vyloženě by nenašlo uplatnění v balíčku, kde byste nemohli vytvořit nějakou kloudnou řadu a spíše měli vyloženě rušící elementy na protivníka, tedy nějaký třeba Azur Thunder, tak jedna z nejpoužívanějších karet, tím spíš, že byla posílená na 7 síly. Tak, First Light, dřív málo používaná po úpravách, když ji nepotřebujete rušit počasí, tak si můžete zavolat náhodnou bronzovou jednotku z balíčku, tak se jí vyplatí prostě mít balíčku minimálně třikrát, protože vždycky si můžete vytáhnout i nějakou tu bronzovou jednotku, takže jo, vyplatí se to. Rozhodně bych to nenechal na náhodu, protože na počasí prohrajete docela častokrát. Další, Biting Frost, karta, která vyvolává jenom mráz. Často je teďka moc viděná není, samozřejmě pro začátečníky ano, ale pak spíš je to, já ji třeba mám v jednom balíčku ke korál, protože korál nedokáže vytvořit mráz. Tak další, Alzur's Double Cross, moc jsem ji neviděl zahrát, myslím jednou, dvakrát. Je to nová karta, docela levná, takže už by byla dost často k vidění. Zahraje nejsilnější jednotku z vašeho deku, takže prostě moc silná karta to podle mě není na to, že si zaplásnete jeden slot.
Znamená stříbrná nejsilnější, to znamená třeba desítkovej trpaslík, desítková juta a tak podobně, takže rozhodně se nejedná o nějakou brutální kartu, jo. To prostě maximálně karta o síle 10. Ale zase se hodí, pokud to vyloženě nedostanete z toho deku do ruky, tak můžete vyvolat tuhle kartu. Aeromancy, tadyhle si můžete vyloženě vybrat, co chcete vyvolat, jestli teda mrást, mlhu, déšť. Tak, další počasokarta, to samý co mráz, Manticore Venom, Manticore Jet, removed 4 Strange from all instances, to znamená stejných jednotek, nezlatých na protivníkově straně. Takže musíte mít, ona de facto udělá jedny jednotce, udělá 4 zranění. Když tam jsou 2-3 stejné jednotky, takže to máte 4x3, 12 bodů. Docela často hraná, ale ne vždy se vyplatí, protože pokud má protivník více druhů těch jednotek v té řadě, tak prostě neuděláte žádný zranění. Adrenalin Rush, dost často hraná a silná karta, protože pokud se to dobře vyčápne takzvaně, tak dokáže prostě rozhodnout i druhý kolo. Epidemic, málo hraná karta, ale myslím si, že je dost silná, pokud hrajete nějaký takový ten destruktivnější balíček a hned třeba začne soupeř nějakou desítkovou stříbrnou, tak mu ji samozřejmě zrušíte, protože v tu chvíli je to nejslabší karta na boardu a prostě dostane nátěr. Navíc ničí třeba i dvě jednotky, pokud jsou stejně silné. Rozhodně zajímavá karta. Scorch, kdo by neznal, zničí nejsilnější jednotku nebo jednotky na bojišti. Obzvlášť teďka momentálně z Kojatel si ji dokážou třeba vyvolat dvakrát za sebou, což je pěkná prasárna. Nová karta Becker's Twisted Mirror, už jsem ji viděl použít i dokonce na mě. Docela opravdu fakt silná karta, protože vlastně přehodí ty póly na bojiště docela výrazným způsobem. Prostě vymění síly mezi jednotkama nejslabší a nejsilnější. Toť vše, ale jako je to opravdu hodně použitelný. A nepříjemný. Bylo to dost nepříjemný. Warcry, dneska už prakticky nevidím, kdo by tohle to hrál, ale zase na druhou stranu, pokud na to založíte nějakou tu taktiku, tak se dá hrát. Je to de facto zdvojnásobí všechny oslabené jednotky, takže s Trefoldors, Stemfeldors, to je jméno superový, docela dost dobře použitelný. Další, déšť, to samý co vy svíše, Thunderbolts Potion, ten přidává všem stejným jednotkám 4 síly, pokud je to zaklínač, přidá 6 síly. Takže docela dost často hraná jednotka, ale myslím, že tahle jsou pořád odstranitelný demeritkou, takže ta síla samozřejmě je taková dočasná. To samý, akorát, že přidá 8 strange, 8 síly jedné jednotce, pokud je to zaklínač, tak 12. Tyhle dva poušny jsou docela dost hraný. Samozřejmě musíte vždycky vycházet z toho, jaký karty k dispozici máte. Renew vytvoří nebo vzkřísí zlatou jednotku zpět. Hodně silná karta a v podání skojatel nebo spamovacích balíčků docela i problém. Dimeritium Shackles, dimeritská pouta, říkalo se předtím, než měli přijít, že budou hrozně silný, ale jako popravdě nikdo to nepoužívá, jo? Nevím proč, přitom jako na vykraftění jsou docela levný. Samozřejmě dělají to samý, co dimeritka, akorát u jedné jednotky, jako dimeritová bomba, a ještě změní třeba ze zlatý na silver, ze silver na bronz kartu. Tak, Mardroeme, momentálně asi je nejpoužívanější karta, která vám přidá 4 síly, nebo dokáže i 4 síly ubrat protivníkovi, a ta síla vám zůstane.
Sami jste třeba viděli, že já jsem to používal na Queen's Guard. Teď je to spamming fucking poor infantry za Severní království. Ta Queen, Queen Sigyn. Sigyn bude asi nějaký štít zřejmě. I když štít je vlastně shield, že? No, to je jedno. Prostě kouzlo Queen, které zakouzlí na jednotku jednotky Shields Protect. To znamená štít, který zabrání, aby jim byla pozměněna síla směrem dolů. Proti Skorči to nefunguje. Jedna z to, je často vidět a je docela platná, protože když třeba to použijete a na ty jednotky a potom se zamrazí, tak jim ta síla prostě zůstane. Pak až trpev zmizí štít a pak až trpev vlastně můžete na ně zaútočit, aby to opravdu fungovalo. Laceráte, já tomu říkám drápy, což asi budou drápy. Odstraní 3 síly všem nezlatým jednotkám v řadě, takže třeba když tam je 5, tak klidně i 15 bodů. Což prostě se musí zase vyčápnout. Iris, ještě jsem ji neviděl hrát na to, že má 200 síly. Těžko říct, jak se tato karta úplně používá, ale... Ale možná, že má jenom takový blbej popisek, protože když si to přečtu... Protože ona se přidává k soupeři. When destroyed at 3 strength to all opposing not goal units. Takže když ji zničíte, tak potom dostanete zpátky... vlastně zase vy jste vlastně v tu chvíli protivník, protože ona bude na nepřátelském boardu, takže vy byste pak měli dostat 3 síly. Je to tak? Těžko říct, ještě jsem to neviděl vlastně v pohybu, takže možná, že ten popisek je trošku nešťastný, ale... Další karta, Sarah, hodně často hraná u Monster, pokud to hrajou na počasí, protože je imunní vůči počasí samozřejmě a dostane za každou počasovou kartu použitou 3 plus 3 síly. Takže docela... se to vyplatí. Roach, tož je samozřejmě klepna, 3 síly a ona se objevuje randomly kdekoliv, v jakýkoliv řadě. Není to zrovna moc používaná karta, nevím proč vlastně kdykoliv tam ty 3 síly, může být leckdy rozhodující, ale je to, že mě se asi na to hrát nedá. Boo to asi hraje každý začátečník. I v pozdějších fázích hry, prostě pokud byste potřebovali na tom boardu dál nějakou zajímavou kartu silnou, tak se to rozhodně dá hrát. Tohle to je docela zajímavá karta, protože ona má jednu sílu, já už jsem ji viděl v pohybu a pokud ji zahrajete na board, tak se samozřejmě přidá na vaší stranu a potom označíte protivníkovou kartu a on si z něho vezme tu sílu. Nevím, jestli ta karta spadne na 1, možná že jo, ale Dudu bude mít k sílu, protože Dudu byl vlastně trpaslík, co se dokázal převtělovat do jiných osobností, takže on získá tu jeho sílu, takže je možný, že třeba vyčápnete, tak může mít sílu i 30, 20. Hrozně zajímavá karta. Obzvláštně je to ten gameplay, který tam byl. Tak. Mird Brake, no, nápis vidíte sami, zkuste si to vyslovit. Karta, která, prostě dračí karta, která má sílu 4. Dost často taky hraná a silná, protože vlastně ona zaútočí 3x, poprvé se bere 3 síly, pak 2 a pak 1. Octvist, taky docela hraná karta, byla updatovaná, protože se aktivovala až po 5 kolech, teď se aktivuje po 4 a po 4 kolech se bere 1 sílu všem nepřátelským nezlatým jednotkám a vrátí se vám zpátky do ruky, takže docela zajímavá karta, ale vyloženě, že by nějak škodila, se říct nedá. Aby škodila, musel by tam být změnit to ještě na 3 anebo přidat, aby brala 2. Tuhle kartu jsem ještě neviděl hrát.
Play the weakest non-goal unit from your deck. Nejslabší jednotku z vašeho deku, kdo by to chtěl zahrát, sakra. Leda pak použít s tou zlatou, která vymění ty síly. Pak je tady sada tří zaklínačů. Lambert, Eskel, Vesemir, která de facto je dost často hraná, ale není to rozhodující prvek. Občas to překvapí, protože ta síla je docela velká, ale jde o to, že když na ně použijete ty lektvary, tak i když to jsou vlastně jednotky stejného druhu, tak oni dostane jenom jeden. Takže když použijete Thunderbolt, který normálně přidává třem stejným, třeba plus 4, tak tadyhle dostane prostě jenom jeden zaklínač plus 6. Což si myslím, že je trošku nevýhoda, když si myslím, že by to mělo platit pro všechny, že jo. A navíc, když si takhle zaplácnete tři stříbrný sloty, tak by se to docela i zasloužilo. Takže docela... Jinak samozřejmě každý by chtěl mít tyhle ty zaklínače v partě, ale zase na druhou stranu mě se zdají v tom základu docela slabý, jako 6, 6, 7. Asi 7 má Vesemir, protože je starší. Já jsem se vycraftil, zkoušel jsem to na ně tak nějak hrát, ale vůbec nějak mi to jakože zrovna nešlo. Tak, další karta Yennefer, Conjurer. Ona by papírově, ještě jsem ji neviděl, že by někdo hrál, ale removes one strange from the strongest. Odstraní jednu z... po každém kole odstraní jednu sílu nejsilnější jednotce na bojišti. Takže je použitelný málo, protože na zlatou kartu docela, když si dáte 10 bodů, asi by chtělo, aby prostě odstraňovala, buď to sama o sobě měla sílu 8, anebo odstraňovala dvě síly, ty nejsilnější jednotce. Tohle to bude muset být určitě nějak zlepšený, protože to jinak se prostě nevyplatí hrát. Tak Johnny, docela dost často hraná karta, která vám nějak vymění karty, ještě do dneška jsem nějak nepochopil, jak to tam funguje, ale docela opravdu hraná karta. Některý hráči si nedokážu vynechválit. Tak, operátor, choose. Takže vezme nezlatou jednotku ve vašich rukách. Nesmí to být operátor. Udělá kopii. Jo, udělá kopii. A potom ji zničí. Jo, čtu to dobře. Nebo jenom udělat tu kopii, tak to je docela dost silná karta, když si můžete udělat takhle duplikát karty, kterou máte v ruce. Dost taky hraná karta, opět na ní některý hráči nedají dopustit. Tak, Olgierd, karta, která se neustále vrací po konci kola, akorát dostane minus 2 síly. Já jsem to hrál jednu chvilku s Morkvargem a docela se to i vyplácelo, protože na každém vlastně pak začátku kola jsem měl nějakých 10 bodů zase navíc. Tak, Ciri, dneska už de facto ji málo kdy vidíte zahrát. Ona měla tenkrát 10 cíly, pak ji dali 8, teď má 6 a vrátí, po zahraní se vám vrátí do ruky, pokud prohrajete kolo, takže většinou se tak nějak počítá s tím, že ji můžete použít a dvakrát, tak ona má sílu 12, ale samozřejmě pokud o ní přijdete hned v prvním kole, tak má sílu, získáte jenom 6 síly, což je prostě málo. Tak Geralt Igni, dost hraná karta, dost nepříjemná karta, která zničí nejsilnější nezlaté jednotky v opoziční řadě, if dead, pokud je v té řadě totální síla 20 a víc. Fakt blbá karta, dost často rozhoduje bitvy. Každý by chtěl mít bordu, ale zase vyloženě se asi nehodí do každého balíčku. Tak Regis, taky docela dost často hraná karta, dokážu si představit to hrát s Olgirdem, Morkvargem a s tímhletím Regisem, to musí být docela masakr. 6 síly. A po odstranění z Battlefield, třeba na konci kola, se přemění na
Regis High Vampír, který má sílu 8 a je stříbrný, tudíž se dá třeba i znova vyvolat. Je dost možný, nevím jestli to byl bug, ale kolikrát se objevil i to třetí kolo, nevím na čem to teda záviselo vyloženě. Další karta, kterou používám zase já docela často, je Nefr, která klasicky vyvolá jednorožce nebo takového toho záporného ekvivalenta jednorožce, který buď to přidá dvě síly všem jednotkám na bojišti, anebo ubere dvě síly všem jednotkám na bojišti s heraldem, jakoby ideální spojení. Samozřejmě závisí, kolik těch jednotek, vždycky musíte spočítat, kolik těch jednotek máte, pokud máte jednotek více než nepřítel, tak se vyplatí použít kladného, pokud máte méně jednotek, tak záporného jednorožce. A důležité je, že třeba proti monstrum, který prostě spamují těch jednotek hodně, je prostě tahleta karta dost nedocenitelná. Tak tady jsme prošli všechno, ještě tady máme pár posledních karet. Zultán Animal Tamer, na to, že se jedná o 800 kartu, málo kdy člověk vidí hrát a ta její použití je jednoduchý, vytvoří papouška, který přidá buď dvě síly vašim jednotkám nezlatým, anebo ubere dvě síly nezlatým jednotkám v nepřátelský řadě. Dalo by se říct, že supluje z takovou tu kartu za Skellige bronzovou, kde do té řady přidá dvě síly všem a sama má taky vlastně 4 nebo 5 síly. Každopádně možná, že by chtěla trošku zlepšit na 3 sílu, aby dával, a pak by třeba se víc hrála. Tak, Geralti Art, kartu, kterou jsem si sám vykraftil, protože tahle ta karta je docela silná pro monstra, pokud to hraju na počasí, tak si myslím, že se nedá proti takovému kombu vyhrát, protože vytvoříte mlhu a potom do ní strčíte všechny třeba jednotky z první řady a ještě jim odeberete -1 díky tomu ardu a ty jednotky se prostě zabijou a zmizí, což je teda prostě nepříjemný. Ta karta bude muset být trošku poštelovaná, dost lidí se na ní stěžuje, zase na druhou stranu ten gameplay to trošku obzvláštňuje, takže uvidíme, co s tím CD Projekt udělá. Další skvělý superový jméno Draka, já mu říkám Willem, pokud si to chcete přečíst ten název, klidně můžete, já vám bránit nebudu. O síle 7, dřív měla tuším 9 a po 3 kolách zničí dvakrát nejsilnější jednotku na bojišti, takže takový skorčit krát 2 plus 7 síly získáte. Dneska už je to takový, že se občas používá, občas ne, tam záleží na ty situaci, ono použít tuhle kartu, aby z toho měl byl nějaký užitek, je dost obtížný, ale rozhodně pokud ji máte, tak se jí snažte naučit hrát, ale jedna z karet, který třeba já osobně jsem použil opravdu jenom, dalo by se říct, že párkrát. Triss Merigold, 8 síly a ještě odstraní 4 síly jakýkoliv, teda i zlatý, jednotce na bojišti, takže celkem 12 síly, jednoduchá karta, prostě jednoduše pojatá, řešená. Ještě párkrát jsem viděl hrát, pravda. Pak tady je Geralt, to je jednoduchá karta, prostě 12 síly, žádná vlastnost. 200 scraps, každý s ní začíná, protože tu hned máte na začátku, že jo? To je tato. To je tahleta a tuhletu si pak ještě můžete třeba i craftit nebo dostat. Já nevím, proč jedna stojí 200, jedna 800. Jo, ta jedna je vlastně animovaná, takže je dražší a tahleta prostě je obyčejná. Tu jsem pak někdy dostal v nějakým sudu a pak jsem mi vlastně prodal za 50 skrpů, což se mě na začátku docela hodilo. Tak a poslední karta za neutrální je Ciri Dash. 9 síly, pokud je zničená, move to your deck and gain
vrátí se do vašeho balíku a dostane 3 síly znovu, takže síla 12. To znamená, že pokud máte dost výměnných karet, tak si můžete zahrát po druhý. Když nevím, co se myslí tím destroyet, jako prostě zničit zlatou kartu o síle 9. Jestli destroyet myslí i tím, že se vrátí do graveyardu, což si asi nemyslím. Prostě kdyby to šlo tak, tak by poprvé jste měli sílu 9 a potom 12, což je docela dobrých 21 bodů, což se i platí. Tak, ukončím tady video, tím jsme si probrali tak nějak všechny neutrální karty za Gwentu. Pak samozřejmě tam máme ještě ty 4 frakce, které nevím, jak dlouho mě potrvají. Každopádně bychom si buď to rozdělili co frakci na video, anebo prostě jedno video a do ní dá 2 frakce. Uvidím, jak jim to rychle půjde, já myslím, že to opravdu jen tak prolítnu. Ale k každý kartě jsem něco tak trošku řekl ze svého pohledu. Opravdu je zajímavý, že prostě některé karty se hrajou, některé se hrajou míň a některé se nehrajou vůbec. Prostě o ně nezakopnete, jak je rok dlouhej. Tady o té kartě docela začínám přemýšlet, protože jestli to je tak, jak říkají, to by bylo docela bomba použít zase s Haraldem. Protože Harald by dokázal odstranit sice on 2 síly neoslabený, ale společně s Yennefer a všem tím. Docela fakt zajímavá karta, chtěl by to prostě koupit a promyslet to. Rozhodně zajímavý. Takže doufám, že vám tohle video tak trošku něco dalo a zase trošku vysvětlilo ty karty. Samozřejmě neručím za přesný popisek všeho, ale de facto kolikrát se prostě to musí vypozorovat. Tak, děkuji za sklédnutí a u dalšího videa nazdar.